Nejlepším přírodním majákem pro orientaci v krajině Namibu dnes bude hora Špitzkopf, viditelná z velké dálky. Kdysi v těchto místech žili Křováci a Hotentoti. Zůstaly po nich bohužel jen vzácné skalní malby, staré mnohdy až 15 000 let. Dnes už v západní Namibii Křováky ani Hotentoty nepotkáte. Zbytky fascinujících etnik, které přežili genocidu na přelomu 19. a 20. století, dávno opustili tradiční způsob života a splynuli s bantuskými kmeny. Jen mohutná, rozeklaná silueta hory Špitzkopf zůstává jako svědek lidské pomíjivosti stát na svém místě. Pobřežní mlha se dnes rozpustila neobvykle brzy a nám se tak naskytla příležitost prozkoumat místo, kde přistál v roce 1485 portugalský mořeplavec Diego Cao. Za poněkud strašidelný název vděčí pobřeží koster desítkám vraků lodí, které ve zdejší mlze a v silných proudech ztroskotaly. Sportovní rybáři mají na pobřeží koster velkou konkurenci v podobě 100 000 hlavé kolonie lachtanů hřívnatých. Umíte si představit, jak obrovské množství ryb dokážou tato na první pohled nemotorná monstra denně spořádat? Na konci října sem na Cape Cross navíc k páření připlouvají lachtaní samci, žijící po většinu roku na otevřeném moři. A ti svou mohutností trojnásobně převyšují už tak dost zakulacené samičky. Aby taky ne, když k zabrání teritoria a k obraně harému před dalšími samci potřebují velkou sílu. Pro Luce bude dnešní let nadlouho posledním. Musí se totiž vrátit do práce, takže ho Pavel s Matoušem vyprovodí až do Windhoeku, kde Luc, africký vírník, na nějakou dobu uloží do hangáru. Luc nám na další cestě Namibii bude moc chybět. Skvěle zapadl do mezinárodní party, ale povinnost je povinnost. A 3týdenní zpoždění je na takové cestě prostě znát. I když to je do Windhoeku jen 400 kilometrů, my si chceme ten poslední společný den pořádně užít a vezmeme to trochu oklikou s nějakým mezipřistáním pro přetankování paliva do Lucova stroje. Máme na tu nesmírně malebnou krajinu celý den a dívat se na co bude nejen tady na pobřeží plném lachtanů, ale i ve vnitrozemí. Do cíle naší dnešní cesty, hlavního města Namibie, Windhoeku, zbývá ještě dobrých 200 kilometrů, ale počasí se začíná rychle kazit. Věřte nebo ne, ale i na poušti prší. Naštěstí vírník snáší déšť i turbulenci mnohem lépe než jakékoliv jiné letadlo. A navíc je to příležitost, jak africký vírník před jeho uložením do hangáru bezpracně umýt od pouštního prachu.
když vám k tomu příroda rozehraje všude okolo neskutečné divadlo kontrastu černých bouřkových mraků s barevnými duhami, je to jako za odměnu. Windhoek, čtvrtmilionové moderní hlavní město Namibie, ležící v nadmořské výšce téměř 1700 metrů, se stane na příští měsíce domovem našeho afrického vírníku, se kterým jsme už od jeho koupě před 2 roky procestovali notný kus černého kontinentu. Zatímco Lutz odsud odletí zítra linkou domů do Německa za pracovními povinnostmi, Pavel s Matoušem budou pokračovat se svými gyromotiony na sever Namibie k hranici s Angolou. Ja, das war der erste Teil von unserer Afrika-Tour. Und der zweite kommt bestimmt und der wird noch besser. Freue ich mich. Příštím díle Ufounů uvidíte. Děkujeme za vaše lajky a nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Děkujeme.